Ahoj, Freak, zdraví vás Defy u 11. části Quick Play na hru 24 na balíček rodičovství a všichni spinkají, takže já to pustím, až se někdo vyspí, alright. A vstává asi Stuart, mrkneme se na něj a má hlad, samozřejmě, že jo? A takže půjde hnedka do ledničky a půjde si dát něco k snědku. A já jsem brknu, jak je na tom, on je na tom docela dobře, takže by pak mohl jít vyplňovat zprávy, nevím, jestli jde v sobotu do práce, ale podle mě asi nepůjde. Tak, vyplňovat zprávy, chlapče. Já se to musím trošičku zesílit, protože málo to slyším, alright. Tak, co je na té ledničce? Wow, jsem si nevšimla nikdy, že to tam je, on je fakt jak prase, on je dobytek. Jako Stuart je fakt dobytek, já nevím teda jako, co on má. Bordelář, aha, jasně. Je mi to úplně jasné. Tak, a obě dvě děti, sakra, všichni jsou zůru, N.E.V. a Marley mají medvědí depku. A ty si nesvá, protože se ti chce jíst, tak se pojď najíst. S Rickem je co? Rick je taky hladový, ale nejdřív se bude vyčůrat, tak tady je bordel. Já se posejřím z tohohle. Tak, ty pojď čůrat, půjdeš se vysprchnout i a pak půjdeš se najíst taktéž. A děcka, co? Děcka jsou v háji úplně. Já musím tady na tomto tom přidat, jako, protože a jsou všichni takový jako špatný. Tak, šup, taky si dáš sprchu, pak se budete všichni najíst. Tak, hezky pěkně po pořadě. Musíme se o děcka postarat. Jsem zvědavá, co se stane tady v této části. Ty by se mohla si jít sednout, veď s tím. Běž si sednout, ty hajtro. Hajtro! Oni potřebují asi jít k té ledničce. Ty vole, fakt jako na jesenech všechny vyhladovět, tyjo. V pohodě, jako. Rychlá sprcha. Mazej, ale fakt mazej. Dala se to do inventáře? Ne, dala. Je dala to sem, já to neviděla, ten talíř. Tak, a prosím vás, všichni, kdo si vezmete jídlo, tak běžte si sednout ke stolu. Because. Všichni potřebují jíst. Tak, to dáme hezky pěkně sem. Ona se s tím poodešla, takže fajn, Ricky už určitě bude vysprchovaný. Ricky, where the fuck are you? Je nesvůj. Bude se vzít jídlo a bude se dívat na televizi. Vzít porci a telka. Dívat se na telku. Tak. Co vy dva? Máte sobotu. It's nice. Tak a půjdete se stavět. Hele, někdo tady musí prostě vyhodit tohle. A půjdete se stavět tady nějakou novou stavebnici. Doufám, že tam bude něco jinačího. Budu si u toho povídat i třeba. Ty jsi inspirovaná. Vy jste mi říkali, ať se nejde na nějakého kamaráda. Mohli bychom to zkusit, že si půjde chatovat, jestli jste třeba s někým neseznámí. Sociální sítě. Smaže si na sociální síti ten profil a bude si povídat s někým. Co děláš ty? Ty neděláš nic, tak půjdeš na záchod, půjdeš vytřít a půjdeš vylepšit záchod na přidat samočistící. Tak. Ty už jsi tady, ona jde vyhodit ještě smetí. Evie. No jinak jsem vám chtěla říct, že jméno Evie se... Hej, oni staví za furt to samý. Jméno Evie, že se... A chytlo, protože Luku bude mít teď dvě malý koťátka. Vyhoďte to! No tak si hrajte s tím. A povídejte se, ale stěžovat si na problémy. A dělat celegraci z dospělých. A přesvědčit, že přišel, že se odhalí velké tajemství. Podělit se o tajemství. A mluvit o hračkách třeba. Tak. Ty jsi v práci? A ona je? Chodí vůbec ona do práce? Ne. Jak to? Najdi si práci. Teď jsem jí dávala najít si práci. Teď je chůva. A co, jak má dělat jako chůva?
I don't know. Tak, s kým si chatuje? Se podíváme. S Ulrike a s Dominikem. To nejsou zrovna jakoby nějak lidi pro ní. Já si myslím, že by to měla vypnout. A půjde si hrát s nima. Co dělají oni? Ona si hraje s kočičkou. A běž radši do práce, jo? To bude možná asi hodně lepší. Kdy měla tu kočičku? Proč jí... Kde jí vzala, pane bože? Oh my god. Oni si hrajou. Tak, běžte si hrát, děcka. Ty děláš co? Ty neděláš nic, už jsi to vylepšil. Spláchni. Stuart postrádá nějaký tyhle ty pičičmundy. Tak víš co, běž si hrát hry. Třeba Bleak Block. Jak jste na tom vy? Vy jste na tom dobře, neměli byste mít depky. Já si zapnu tady diamantík, aby mi to hezky svítilo. No a plánuju asi 15 částí tady tohohle quick play. Sice mi bude ta rodinka chybět, ale mohla bych s ní udělat když tak nějaký stream, určitě ji nechci hnedka mazat. Nebo tak. A... Oni jsou pobavený, úplně super je to. Tak, a mohla byste na něco hrát, ale nevím na co. Nevím, jak to mám udělat. Veselé. Ksichtice, ksichtice. Jasně, bude se ksichtit. Alright. A ať si jde hrát s panenkami. S Marlim. Ať si jdou hrát. Já jsem si taky vždycky hrála se svým bráchou s panenkama. Ať si u toho i povídaj. Zazradostný den. Stát se parťáky. Imitovat kreslenou postavičku. Co je jí? Ona nějak nemůže nic dělat. Gemma je vzhůru. Fajn, takže jí dáme dolů. Já jsem ráda, že to tady tak svižně funguje. Protože v mém LPčku základovce to fakt vůbec nefunguje. On se rozbil počítač? Are you fucking serious? A... ona je docela v háji, jako. Ona je docela v háji. Opravíme. On je geek, takže to opraví za chviličku. Kde je Gemma? Come on! Come on! Ona je nějaká zaseknutá. Alright. Alright. Už snad, že by šla. Už snad, že by šla. Tak fajn. A co ty, proč si nehraješ? Hraj si s panenkami. Co dělá? Poplačte si. Ona je smutná. To je divný, tohle ta depka. Ricky se viděla 64. A tak, ty půjdeš hrát ty hry. Za 20 nějaký turnaj. Nevím, k čemu to pořádně je. Tak, půjdeš se vyčůrat, půjdeš sem. A pozveš domů Yuki. Tak. A ty si pojď, hele, ty pojď radši sem a pojď si povídat se svojí ženou. Opravě dramatickou historku. Máte nízkou společenskost, zeptat se, jak se má. Upřímný kompliment. Rozradostný den. Stát se nejlepšími kamarády. A políbit. Tak uvidíme, jaký to bude. A Yuki je tady. Zeptáme se jí na milování, budeme assholové. Já ti dám dag. Zkusíme jí úplně, ona nějaká načuřená. Pochválíme jí z let. Pochlubit se oblečením, to má fakt skvělý, rozradostný den. Zkusit uklidnit. A na milování si ji radši neměl ptát. Probírat zájmy. Oh, nějak to nějakým to nevychází. Oh my god. Tady to je v pohodě. Nahoře to je jak. Jsou smutný prostě a nevím proč. Ale běžte si dělat teda úkoly. Dělat si domácí úkol. A udělat si domácí úkol. Tak, paráda.
To máme zaměstnaný, to vlastně taky, a to vlastně. Empatie. Štípek na sebe. Probírat cvičební techniky. Poznat se. Ona má form mínuska! Oh my god! To ne! Pochlubit se oblíbenou hrou. Pochlubíme se. Vykřikovat, šeptat, do koho je zabouchnutý, dělat kraviny. Budeme dělat kraviny. Ona... Oh my god, oni se nesnášej. Oh, to nejde dobře moc. Co vy dva? Vy byste mohli jít nahoru a dělat trtky trtky. Milovat se. S Gemou. Ona je na záchodě a prostě si dělá úkol Eevee. Takže jedno kotě Luku se bude jmenovat Eevee a druhý asi Démon. Budou to sourozenci. Oh my god, proč sem lezeš? Yuki, fuck it. Ty čuně, a ještě potom textuješ. Skvělý, jako, fakt skvělý. Tak. Záchod. A sprcha. A ty jsi doma. Zábava, žádná. Pojď dolů. Použít rychlá sprcha. A pojď se dívat na televizi. A ty? Ty si pojď dát něco menšího k snědku. Tak. Pojď si něco napsat do deníčku, přiznám se k trapnému zážitku. A hotovo, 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 použít. Pojď si lehnout. Nevím, co s ním mám dělat. Tohle se to nejde uklidit? Jde. Tak stav. A vy dva. Ty se pojď vysprchovat, teď se vystřídáte. Ne, nevystřídáte. Vystřídáte, říkám. Sprcha plná páry, šup. Mala by si jít na zahradu. Věnovat se zahradě. Dáme sklidit vše. Sklidit vše a pak vyšlechtíme. Tak, co ty? Díváš se na televizi, fajn. Možná by si to mohla vzít nějaký žvanec. Fujky, fujky, talíře! Fuj, furt někde talíře! Ale smutnej. Máme dvě dídebku furt. Fuj! What the fuck? Hej, kdo to tady nechal? Jaký prase? Odnes to. Najmout personál, to nechceme. Klinic kažený jídlo on nemůže, protože asi... Hej, proč se nemůže najíst? What the fuck? Protože to je už snědený, aha. Tak, třeba toto. Yuki odchází, což my jsme vlastně rádi, protože ona je taková divná. A ten táta vezme si něco k tomu jídlu, nebo what the heck? Ricky si píše do deníčku. Už si to tam napsal. A si myslím, že by si mohl jít lehnout. A ty jsi postavil něco? Ne, ty stavíš furt, což nejseš moc veselý. Tak, ještě, co to bylo? Někdo tam šel venku. Klidit zkažený jídlo. Hej, proč tam máme furt to zkažený jídlo? To furt tak to snědí, jako? Ne, on to neudělal. Vzít si porci. Tak, ty si taky pojď vzít porci, nebo uklid to zkažený jídlo. A, což není zkažený jídlo, ale dobře. A vezmeme si porci. A pak se půjde psát do deníčku. A mrkneme se na Stuarta, který tady sedí. A já si myslím, že by tady tohle si to mohl vyhodit a mohl by si jít skillovat logiku. Nevím, jestli už na to není moc pokročilej. A my jdeme šlechtit. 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 Vyšlechtíme, co se dá. Tak. Krásně to přetočíme. Šlechtíme, vyšlechtíme. Ještě jedna. Houba nějaká. Já nevím, co to je furt tady tohle. Šlechtit. Tak, ještě nás zbývá poslední slot.
A co týče tebe, tak ty si zapíšeš do deníčku a půjdeš si taky lehnout, jsi čilá na zítra. Sakra, tady je rozbitá vana. Tak to nech bejt. A pojď to opravit a pojď si lehnout. Co se týče tebe, ty si půjdeš lehnout a co se týče tebe, tak ty nevím, kde jsi a půjdeš si lehnout. Že Gemma zase bude vzhůru jako jedna z nejposlednějších. Šlechtit, ta bonca je nádherná. Oh, this is so cool. Tak, vyšlechtíme. Ono jde vyšlechtit skoro všechno. Jo, jde vyšlechtit skoro všechno. Tak, šup, come on. Šlechtit, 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 šlechtit. Šlechtit všechno, prostě vyšlechtíme. Strašně složitý jako šlechtit, jako. A jak jsou na tom, jako by ty? To nemůžu. Pěkná, pěkná. A tak, jdeme prodávat, já si myslím, že cibuli máme dost. Jediné, co nám chybí, je citron. Myslím si, že jediné, co nám chybí, tak je fakt citron, takže citrony přesouvám sem. Dračí ovoce, paráda, za 680. Myslím si, že nám to docela přidá, jakože 240 hrozny, nějaký kvítí. A máme docela dost poměrně peněz. A mě co svědí, mě svědí celý nos, pomoc, a banány myslím, že máme. Ty si myslím, že tam jsou. Česnek nevím. Česnek asi taky. Banány podle mě taky. Houby tam máme. A tajtlost nikdy nevím, co je, ale je to drahý, takže fajn. A 4687. Perfektní. Perfektní, takže bychom mohli něco uvařit. Sáď oni mají. Takže dáme gurmánský jídlo. A uděláme špenátovou fritatu. Jak to, že jsi zhůru? Co máš nad sebou? Běž stavět. Neděle 7 ráno. Tak. Špenátová fritata už se dělá. Jas. Jas. Oh. To musím všechno odklikat. Dala bych si takovou špinatovou fritatu, já mám zase strašný hlad. Takže šup, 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 postav něco prosím tě jinýho než ten stables. Ty už můžeš taky vstávat. Co to je tohle? Noční světlo a hračka sovička, no tak paráda. Nevím, proč to tady má. Hele, běž vyhodit tady tohle. A pojď se vysprchovat, pojď na záchod. Pojď se najíst. Pojď si dělat úkoly. Tak, najíš se. Třeba dáš si špagety. Hele, ona udělá víc jídla, protože tam nic moc zase nemáme. Tak, dáme vařit. A dáme uvařit třeba, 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 třeba. Smažený kuře. Tak. Totally okay. Totally okay. Oh, like it. Tak, ty se půjdeš najít, půjdeš si udělat úkol. Ty ještě spíš. Ty stavíš něco jinýho! Unbelievable! Postavila něco jinýho! Tak se to povedlo. Přeci jenom se to povedlo! Ty, co ona dělá, jako blázen. A je tady koláč a je tady tady toast. Doufám, že to nebude poslední jídlo, který tady je. Pojď si sem, prosím tě, sníst. Proč si to sníst tamhle? Tak. Fajn, úkol je hotový. A na tabletu má se asi hrát nemůže, může? Tak, ufotný sport, ty se půjdeš hrát. Šup, šup, šup. Hele, Ricky, běž si někam jinam. Ona má, že má hlad, tak se půjde najíst. Konečně si aspoň někdo k tomu sedne. Ale chtěla bych ještě udělat jedno jídlo. Pojď si pokecat, pojď, probírat zájmy. Mluvit o snech.
Debatovat o existenci upíru, toto bych nechtěla s maminkou, ale dobře. Sraz u ledničky nebo co? Hele, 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 žádný mínuska. Maminka vaří a je hodná. Aby ho nepokárala. Elegantní omluva, lásky plně obejmout. Chlubit se rodinou. Mohla. Hej, ale oni jsou úplně jako na sebe hnusný. Přimět k vynesení odpadku, přimět k hraní, přimět k mítí nádobí, přimět k prostření stolu, to bychom mohli. Hej, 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 what the fuck? Co on do ní šije? Jasně, před tu ledničku. Určitě jako nejlepší způsob, kde dělat úkoly. Já bych chtěla ho přimět k tomu, aby umyl to nádobí. Přimějeme ho k tomu, aby umyl to nádobí. Mytí nádobí. Ale nesmí to ona umýt. Umyj nádobí. Víš, nesmí ten flákej se tady na zemi před tou ledničkou. Tak, já jdu ještě vařit, protože nemáte vůbec furt jídlo. Tak, dáme si třeba pastu nějakou. A ty jsi vzhůru. Paráda, proč si hraje na záchodě? Zvlášť tam, kde prostě všichni potřebujeme chodit. Tati, nefunguje záchod. Tak běž na náš. Dobře. Nevím, proč dávám sprchovat, když to moc nepotřebuje, ale radši. Radši, radši. Tak. A dáme si ty špagety, se musí dojíst. Už uklidil to nádobí. Jo, on dal to do myčky. Paráda, pecka paráda. Děvče, nechceš jít někam jinam? Já potřebuji fakt jít na záchod. Ale fakt potřebuji i jít na záchod, vypadni. Běž si hrát s tím tabletem někde jinde. Běž si hrát s tím tabletem někde jinde, ti říkám. Jasně. Prostě ho tady frkneš. Běž si hrát, co chceš, ale prosím tě, vysmahni, já se potřebuji vyčůrat. Tak, a teďkon zavoláme Yuku. Yuki a pozveme ji zase k nám. Uvidíme, jestli to bude lepší trošku. A je rozbitý sporák. Tak fajn, táta má co dělat, aspoň že tak. Yuki už se míří. Riky půjde sem, hezky pěkně. Tyva, doufám, že ho to neto. Doufám, že to bude v pohodě. Ty máš svoji náladu, skvělý. A půjdeš si hrát. Tak to prosím vás někdo uklidíte hnedka. A, tak. Kde je Yuki? Where the fuck is he okay? Where the fuck is he okay? Kde je? Kde je? Co? On si prdnul? A ještě udělal větší bordel ještě. Víš to vynést. Fuj, prase si. Tak. Ty si tady hraješ, ale kde je ta Yuki tady? Ne. Ty sem pojď. Pojď se s ní povídat. Chovat se drsně, pochválit vzhled. Avantgardi. Bezcitně pokoušet. Upřímný kompliment. Jako minule to nešlo prostě. Jakoby s ní bejt za kámoše. Rozradostný den. Nemůžu se prostě jenom poznat. Tak. Co budeš dělat ty? Budeš si napsat něco do deníčku. A ty? A jseš úplně mrtvá. Se půjdeš koukat na telku. Dívat se na televizi. Se Stewartem. Co je? Jeez! Sledovat kanál o vaření. Whatever. Tak, nevím, proč u toho stojí, ale dobře. Probírat oblíbené autory. Zahrát serenádu. Proč ne? A pokud se o dítě vůbec ne. Hala, docela to jde. Chovat se drsně, radši ne, radši ne. Rozplývat se na dospívání, to by mohl.
probírat klepy, yes. Lichotit. Tak, docela dobře na ní pracujeme, ale nezdá se mi, že by to bylo zas tak cajčíček. Ona se zase tady půjde četovat. A Rory si půjde četovat. Kde to máme? Socializovat se, povídat si. Ivy je kde? Ivy je tady, tak už si nic nehraje, tak si pojď hrát s medvídkem. Hrát si na doktora. Tohle to bychom se někde mohli pověsit. Dobrý, necháme to takhle. A kam zase ona odešla? My s ní potřebujeme chodit. To je blbá. Přímý kompliment, vtip pro zasvěcené. A zkusíme s ní flirtovat. Ty jsi minulé věděla mý rodiče, jak to dělaj. Nebylo to dost nechutný? Ricky musí za hodinu do práce, což je teda fakt skvělý. Co to flirtování? Stěžovat se na rodiče, to bude, protože jsou to super příšerný. Obejmeme ji, uvidíme. Jako je to fakt těžký, jako s ním. Oh, come on. Oh, so cute. Franjwaga Lastubo. Oh, but toy skiva. Podělit se o tajemství. Romantické. Pochválíme jí vzhled. Romantické. Zeptat se, jestli někoho má. Samba yelps. Obejmeme ji ještě jednou. Ona se seky. Vyměnit si číslo, zkusíme to. Třeba to půjde. A balící hláška. Líbí se jí to. Fajn, tak příště třeba už se stane jeho holkou. On jde do práce. Tak, ona se tady chatuje. Fajn. Ty si hraješ, ty si taky hraješ, ale už bys měl přestat. A záchůdek. A jídelko. Ty medvídku jeden. Uklidíme zkažené jídlo. A ty se půjdeš vysprchnout. A půjdeš si dát jídlo. Šup, ať to odsejpá. Co dělá ona? Ona šla spát sama, co? Nebo jsem jí dal spát? Já, tyjo, teď konc fakt nevím. Ty si hraješ na to, dobrý, v pohodě, cajčiček, jakože... Mi přijdou, že jsou teď konc jako všichni tak nějak jako v pohodě, což je super. Proč jsi nedal jídlo? Jsem ti to nenaklikla. Jdeš si vzít jídlo. Tak. Máme jídlo. Možná, že by to chtělo, aby jsme se šli podívat třeba na nějaký dětský hřiště nebo někam po okolí, kde by mohla ona někoho si najít. Jenomže ona jde do práce. Zkusíme ji, až pojede do školy, tak aby si hledala, nebo aby se bavila se spolužákama. Ne. Tak jo, dá se večer z mikrovlnky, protože medvídek stojí před ledničkou. Hej, tak dáme tady. Povídat si s kolegy. Tam by mohla najít nějakého kolegu. On se nedá prostě to jídlo z mikrovlnky. Nechce. Tak by musela jít asi do ledničky. Tak, kuře. Co ty? Ty jsi úplně v pohodě, akorát by se potřeba s někým popovídat. Tak se pojď popovídat s taťkou. Vtip po záchodech, tak ten bych chtěla slyšet. A určitě Steward ho chce slyšet taky, protože je to uchyl. Tak. Já nevím, proč ona má na celou furt ten ukazatel. A půjde se taky najíst, akorát teďkonc asi ne, takže půjde na záchod. Spláchnout, ty nevím, proč tam je to spláchnout. Povzbudí se. A Jiříček a sladkosti. Rory hlídá dítě nové rodině. Právě nandavá večeři, kaši z kapusty a merlíku. Dany se jmenuje příjmení Mertlík. Ne Merlík, ale Mertlík. Jiříčkovo nejoblíbenější jídlo. A jasně. A svědomitě ignoruje
tříštivé zvuky z dětského pokoje. Najednou nastane ticho, srdce sovinky Rory vynechá úder, pak uslyší tichý hlásek. Můžu si dát sušenko? Ježíček ale má jakékoliv sladkosti před večeří zakázané. Jen ať si počká. On bude řvát, ale ať si počká. Páni, Jiříček umí pořádně řvát a to jsou mu teprve 4 roky. Rory mu musí zeleninovou kaši prakticky spát do pusy, zatímco klučina celou dobu pozoruje svoji sušenku. O 3 historické záchvaty, 1 večeři a 1 sušenku později jde Jiříček konečně do postele. Mumlá si něco jako nejhorší chůvě na světě. Zase rozbitý umyvadlo. I don't get it. Tak, pojď si taky popovídat, pojď. Lásky plně obejmou tátu. Marš. Tati! I love you so much. Požádáme o uložení. That's so cute. Tak, šup. Ty seš v prčicích, tak pojď se najíst. Musíme dát všechny dokupy, aby šly spinky ošky-sky. A půjde se dívat na telku. Zase, jak má jít prostě do školy, tak je v prčicích. Ty ses najedl, ty seš v pohodě. Ale půjdeš spát. Tak. Stuart uložil Evie. A půjde... Gemma vstává. Půjde tady utáhnout ten kohoutek. Tak. Já nevím, kdo to je ten Akito Sasaki, ale furt prostě... nám volá a máme s ním docela dobrý vztahy, což jakoby nechápu. Použít... Sprcha. Ale proč ona vstává? Protože se jí chce na záchod. Asi jo. No, tak bys taky mohl vytřít, i když jsi prasátko. A vylepšit, přidat vynikající splachování. Přidáme vynikající splachování. Čurky murky! Jo, děcka spěj, fajn. A proč se nedíváš na tu televizi? What the heck? Přepínat kanály budem. Tak, přidáno? Tak, paráda. A ty si můžeš jít taky lehnout. A ještě se postaráme o tebe a pak o Rory, až přijede z práce. Já si myslím, že... v pohodě. Použít. Ještě se dej sprchu. A můžeš jít spát. A jsem ráda, jak jsou na tom s... jak jsou Rayuki. Že už to vypadá. A Rory byla povýšena na pozici chůva. Zvládla to. Jakže musím říct, že je fakt dobrá. Tak, pojď se najíst. Kuřátko. Pojď se dívat na televizi. A ne, že ne. Je 00:30. Tak, chvilku se bude takhle koukat a najíst se. Pak se bude vylulať a půjde zalehnout. A tím skončíme tady tu část, která byla docela náročná poměrně. Co, květiny? Ježišmarja, že mohla pojď ještě vstát a pojď je zalejt. Ještě uděláme tady tohle. Už se nekoukej, už stačilo. Kaputo ne. Tak, dobrý, já se tady s váma rozloučím, doufám, že se vám ta část líbila, jestli jo, tak mi dejte palce nahoru. Ještě mi dejte vědět do komentáře, co byste chtěli vidět tady díky tady tomhle hernímu dodatku, do balíčku, whatever, co byste chtěli vidět. A yes, mějte se úžasně, dneska je krásně, nekrásně, hrajte si míky a příště se, ahoj Freaks, ahoj.